pro letošní gala večer tuhle cenu, tedy cenu Fair Play, získává volejbal Červený Kostelec a cenu přebere Pavla Brátová, členka družstva žen. I v době náročného a dlouhého lockdownu vytvořil klub v Červeném Kostelci soutěž na dálku pro své týmy v počtu spálených kalorií při jakémkoliv sportu provozovaném doma či venku v rámci vládních opatření. Do kalorické bitvy se zapojily všechny kategorie od žákyň po mužské Ačko. Nejhouževnatějším týmem se nakonec staly ženy B, které se rozhodly vzdát výhry v hodnotě 5000 korun ve prospěch Červenokosteleckého hospicu Anežky České. Cenu Fair Play získává volejbal Červený Kostelec. Volejbal Červený Kostelec a cena Fair Play. Trofej přebírá Pavla Brátová. Tak, gratuluju, poprosím k mikrofonu. Dobrý večer. Dobrý večer. Možná bychom nejdřív mohli objasnit, kde je Červený Kostelec. Já jsem se dvakrát už zúčastnil takové té soutěže Máme rádi Česko, jak tam je ta slepá mapa na zemi a vždycky se tam umisťuje takový ten terč, tak kdyby to bylo na mě, a teď nevím, jestli to říkám dobře, tak bych to umístil mezi Náchod a Trutnov. Tak to byste asi umístil správně. Je to jo? Severovýchod. Tak děkuju. Nikdy jsem tam teda nebyl. Jak to tam u vás vypadá, mimochodem? Jsme poměrně malý město, ale myslím, že jsme docela pěkný. Cena Fair Play. Je to pro vás, řekněme, cena stejné hodnoty jako nějaká trofej, nějaké medaile za určitý výsledek, za vítězství v nějakém turnaji třeba? Ne, myslím si, že tohle je pro nás mnohem víc a ráda bych poděkovala za to, že jsme tuhle cenu mohli dostat. Nečekali jsme, že bychom za něco tak přirozeného, jako je pomoc druhým, dostali takhle významnou cenu. A vážíme si o to víc, když víme, že našima volejbalovýma kvalitama bychom nikdy na takhle vysokou cenu nedosáhli. Tak vám k tomu gratulujeme, pozdravujte v Červeném Kostelci. Děkuji ještě jednou, to byla Pavla Brátová a také předseda Senátu Parlamentu České republiky Miloš Vystrčil. Pojďme.